Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás po dlouhý době u dalšího let's playe ze hry Rust společně s mým bratrem Matesem, ahoj. Čau, čau. A jestli vám přijde, nebo kdyby vám náhodou přišla hra potichu, tak je to sválně, protože tady furt šumí nějaký ten vyděmčený vítr a mi to hrozně leze krkem. A minule to bylo hodně nahlas, takže jsem si řekl, že dneska neudělám chybu, když to dám hodně potichu spíš. Protože aktuálně na serveru stejně nikdo moc není. A takže jsme přemýšleli tak jako co budeme dělat, tady teď jsme trošku nahoře. Nečekaně, absolutně nečekaně jsme přežili, viď? To jsme vůbec nečekali. Jo, no, jsme byli někde u skály položený, jo, bez no. Baráku. Hele, je tam náš barák, člověče, kousek. To hele. Je náš? No je to, náš. To je zbytek našeho baráku. Jo, my jsme sídlili tady někde nahoře v té skále a byli jsme tam, jako, prostě jsme tam lehli na zem, že jako umřem. A ono ne, ono jsme se připojili asi po 14 dnech, aby pořád kvéry u sebe všechno. Takže to je dobrý. Nakonec jsme našli ještě, teďkon padnul airdrop, takže mám u sebe 100 woodplanků a mám u sebe miliardu věcí. Ale my jsme se dneska rozhodli, a ono bude podle mě noc za chvíli, tak jdem. My jsme se dneska rozhodli, co jsme se rozhodli, Mates? No tu radiaci, ne, že dáme. Jo, že dáme velkou radiaci, kde jsme ještě v Let's Play nebyli, takže by to zase mohla být malinko změna. Jenom, já ti to nerad skáču, ale jdeš špatně. Podle mě. Fakt? No, jdeš špatně. Tak jdem přes ty hory. Tam se doprava. Pojď už na cestu, když jsme tady, ne? Jdem jakoby... Tady na cestu a tady doprava. No, tam jsou dva baráky, jo. A já si myslím, že jste jenom radiaci. No ne, ty myslíš tady teďko jako jít po cestě dál? No, jako, jo, jo. Ne, já myslím jinou, já myslím tady po cestě dál. Jo, ty jdeš špatně, já jsem šel dobře, ty jsi fakt ťuňťa. Tak já myslím tu druhou, ne? Počkej, mám pilulky, kolik máš pilulek do radiace? 7. Já 3, to není moc. No já ti je dám, půjdeš tam sám. Ne. To by nám nevystačilo. Nemáme ne. A tady radačím obraky. Půjdem tam oba, ale ty mi dáš všechny pilulky a umřeš, jo? Jo, tak jo, to je fér. Tak já nevím, no jestli tady někdy postavit barák, já už jsem to říkal i v tolku, že tady v tom Rustu je trošku problém v tom, že... Není, no. Jak to, že to ty máš u sebe, počkej, ty máš u sebe ty C4, ne? Z toho airdropu, kolik jich máš? No jednu C4 a 5 granátů. Tak pojď. Tak, ale nejsem si sebe stačit, jako jo. Tak pojď, to nevadí. Já mám u sebe 7 explosives, tak ty můžeme když tak nějak taky použít, jo. Ne? Tak já jsem si stačit, nebo no explosives, to jsem se vycraftit. Ale tady bacha, tady budou nějaký červený zvířata, jo. Jo, jo. Jak já si osobně myslím, že to stačit nebude, že jsem potřeboval vždycky jednu C4 a tak zhruba 10 granátů. Hele prase, hele prase. Ne, ty jsi ťuňťa. Kde? Hele, ono je otevřeno tady, ono se jim to rozpadlo. No. Počkej, tak jdem na to, já se jdu podívat sem tady dozadu. Tady je workbench, což se hodí, ty už prohlížíš. Jo. Nic. Ale, dva desertčky ty, jo. 4 desertčky ty. LOL. Tady je novej ten, hele, tady jsou nějaký hadry. Nechci baterku. Nějaký šutry. Šutry se hodí docela. Šutry se hodí. A tady to si vyměním. 95 tady... Tak tu si nechám. Uhlí neberu, jo? Uhlí neberu. Uhlí nežeru a želvy nežeru. Uhlí neberu a želvy. Želvy nežeru, vole. Tak to má hloubku, ta myšlenka. Hele, a já můžu vycraftit, ne, granáty. Jak vycraftím granáty nebo C4? Počkej, C4. Jako můžeme tady někam se zkusit dostat. C4 asi ne, ale granáty bys mohl, jako je to tak náročný. To jsem sulfur. A kde pam? Ale my už sebe nic nemáme. To si vem sulfur, tak jo, ok, jdu si vzít sulfur. Počkej, explosives, ne, já potřebuji granát. Ty debžo, už jak jsem se lek, to seš ty? Fuj, ne. Teď jsem se teda lek, ale. To jsem doufal, proto jsem to udělal, že jo. Pipe shotgun. Hej, já ti pak musím říct úplně nejhustší historku, já to řeknu jako teďkon, ale teď se soustředím. Sakra, kde jsou ty, Mates? Co hledáš? Ty no granáty, kde jsou granáty? Čekej, ve zbroních, jakoby normálně v sekci zbroně. Weapons, revolver, hunting moon, pipe shotgun, shotgun, pistol, P590, explosive charge. F1 grenade. Tak já nemám, tak 40 já ne... metal fragmentů a gunpowder, asi 80 na jeden granát. Hoď mi jeden granát, prosím tě, na zem. Jo, tak počkej. Já si ho vyzkoumám. Ale bacha bouchne, jo. takže musím rychle, veď. Musíš ho být hodně rychlej, no. Hele, tak já si ho vyzkoumám. No, a už umím granáty, no. A můžu dělat researchky, ty? Ne, nemůžu. Co neumím vyrábět ještě? Ale já mám... Hele, holo jsem... Je tu, jestli chceš, sorry. Já mám u sebe 3, holo jsem neuměl vyrábět. A tyhle lékárničky taky jsem neuměl. Dobrý, tak už nemám u sebe žádnej.
tak já můžu vyrobit teďkon granátky. A podle mě ale mi to nomé zmizelo, to co všechno můžu vyrábět. Ne, mám tady metal věci. Mám tady mentál věci. Hele, já můžu vyrobit 6 granátů. Tak je udělej a minimálně jednu stranu dáme, to zaručuju. A já ti můžu až nějaký gunpowder i metal fragmenty, jestli chybí. Dej, uděláme všechno a dobijeme tady. Zkusíme se tady podívat. Zkus se zatím porozlídnout venku, jestli nenajdeš nějaký jako zajímavý... Místnosti. Místnost, jakoby já mám, přece jenom mám u sebe dost dřeva a mám 100 wood planků, takže bychom mohli postavit nějaký jako... Schody. Jak je doplně. Ne, nějaký výtah. Nějaký jako schody. Jo, schody. Hej, ale co jsem ti chtěl říct, než to vycraftím, jo? No. Včera jsem nějak přišel domů a volám s Housem, ne? Volám, určitě všichni, co tady koukají, nebo většina z vás znáte Hause. A volám s Housem, mluvím. A já jsem přišel domů a moje a paní Petra už spala nějak. Nevím, odkud jsem přišel, nebo co jsem dělal. A paní Petra spala, tak jsem vzal psa, šel jsem ven, zavolal jsem Housovi takhle. Přišel jsem domů a já jsem jí zasnul a vypnul televizi, nechal jsem jí spát v obejváku, ne? Aby jako se prospala, protože teďka malej nějak stá brzo a to. No a přijdu a volám za Housem, pohoda, ne, zalezu do prvního pokoje jako a volám za Housem a nic ne. A vylezu jako ven, vylezu do předsíně z toho pokoje a podívám se jako do té tmavé předsíně. A tam stojí paní Pedrová jako mrtvola v noční košili, úplně svěšený ruce dolů. Takový ten nepřítomný pohled dolů, víš, jak byla rozespalá, ne? No jasně. Hej, já nové musel dostat do infarkt, já jsem se tak strašně lek, já jsem nové musel ho vytípnout telefon a říct, že mu zavolám za chvíli. Já jsem se tak strašně lek, že jako normálně, víš, jak čumí člověk na ty horory, tak prostě úplně, oh, ty krásno, teď jsem se fakt rozděl, úplně jsem si malen svrknul do trenek. Našel jsi něco? No ve většině těch místností, které jsem prošel, je tak jedna bedna, no. Nebo aspoň tak vypadá, jako by to chce vidět. A táhle nahoru, myslíš, že kdybychom vylezli? Já nevím, no, jako, ono vypadá, že nahoře nemají ani strop, jestli dobře vidím, jak tam jsou ty okna, ale tam tak asi... zkusíme udělat tady jednu... Tak my foundation nepotřebujeme. Nějaký tady schody, tady, tak udělám schody, dvoje. Udělej schody, no. Nebo troje. Co je? Já mám pocit, že budeme potřebovat i pilary, ale nejsem si úplně jistý. Jo, budem, no, budem potřebovat pilary, to máš pravdu. Wood pilary, tak já udělám tady pár pilarů. Já mám jako dost věcí tady, jo. Já udělám 8 pilar, ne, to je moc. 4 by mě stačit. Já udělám 8. A udělám ještě, co jsem to chtěl? Stairs, už vím. Stairs, tak se jdem podívat. Tak ty udělám dvoje nebo troje. Ať nežeru, udělám troje. Ale tak 4. A tak uděláme ještě potom jedny. Když to... Tak počkej, co tady potřebuji? Tebe dám pryč, tebe zahodím. Tak, pilárky dám sem. A tady žádný nemají, co mám u sebe 11 granátů mimochodem. To je dobrý vzhledem tomu, že já mám jenom tu C4 vlastně, já jsem ty granáty dal. A dej mi pak ještě ty zbylý věci, nebo potom, když by to nestačilo, tak ještě dodělám. Tak mám to dát sem jako, tady uděláme ty schody. No asi jo, tak je pěkně připravený. OK. Už potřeba, jo. Dvojka, ne dvojka. Takhle, šup. Tak, a tady budu taky potřeba pilar, viď? Jo, zase rohovej. Jo. Dvojka. Šup. Tak, vyčuránci. Tak co tady? Jo, mají tady střechu. Ne, jsem opatrovej, víš, ještě. Ještě tam? Jsou rozbitý dveře, počkej. Ne, tam nic nebude nahoře. A tady jsem se dostal do baráku. No, nice. Ale tady nic nevidím. No, vypadá to tady moc, dejte ještě dolů, hele, tady dej dolů, ale to podle mě bude past trochu. Tam podle mě se pak... Podle mě se vyskočil, já to probnu. Já jsem pokusnej králík. Já jdu taky. No, to je dobrý nápad, to je skvělý nápad, když jsou si tady nastavím tak oba. A. Hele. No to je v pohodě, to jsem ne. Pojď. Člověk se takhle blokujem. Ne, tady není blok, ne. Tady je no blok. No blok vlastně. Sakra? Jak jsem vyskočil, to je. Nevím. Jako já mám když tak usadit ty granáty, tak když tak se jako odsaď dostanem, ale... Uhni, já tam vyskočím teď. Ty tady je no blok, ne? Já vím jak, musíš se rozběhnout. No jasně. Musíš se rozběhnout, jakoby. Dej napad. Ty vole, teď jsem skočil úplně debžutky. Ty je Petr skukan, hele, okno, že odsaď vyskočím. Tak dělej.
dobře já. Dobře mi, no tak fajn, tak jsme pryč, a co tady? Jdem no sem. Tam taky nic nevypadá, tam, no nevím, jestli bych tam les. Protože... Jo, tady jsou stěny, koukám. Protože tam jsou stěny, no. Tady nic moc není. A teď kudy se dostaneme ven, kudy jsme tudy přišli? Těma schodama tady. Jo. No ještě tak... můžeme teoreticky zkusit postavit schody vejš na tu věž, ale tam podle mě na 100% nic nebude. Taky postavíme jako to. No tak průno to můžeme. Je postav tady pod tím oknem, to bude stačit dvoje. Tady? Jo jo. Ok, jedny tady už mám. Jsi, že jsem já Tjumča neudělal? Já jdu k tý workbenchi tady, já doufám, že já ti říkal čtvery. Já doufám, že vyskočím zpátky potom. Čekaj, já vycraftím tady ještě jedny crafting, udělám ty. Udělám stairs, pojď. Tak, a oni jdou rychle, on to bude rychlý. Jo, ty schody jdou znamená rychle, no. Tak, teď vyskočit nahoru. Takže mám tak polutky času, říkáš. Na první pokus, kámo. Pustý. Na první pokus. To mrkáš na drát, co? To? To teda. Tady a tady. A teď, počkej. Tak, OK. Tady jako vyskočíme, jo, do toho. Ne, to bude naopak, no. Ale dobrý, už tam jsem. A tady nic není, ale můžeme jít zase dolů někam. Do prostřed. Hele. To nic podle mě nebude. No. No, hele, je tady spacák. Tak ten, je tady ten, je tady ohniště, v kterém není nic. Jak jsi tam vyskočil? Hele, sulfur! O, u 200 metal fragmentů. No tak super, kolik tam toho sulfuru? 118, no, není to žádný extrém, ale tady to jen rozby, můžu to rozstřílet brokovnicí? Jo, jo. Určitě. Asi na 9 ran, jo. Tolik. Co myslíš teďka, to čas střílí probovat? Do spacáku. Jo, jo, to spacák to asi rychle. Na 3 rány. Já mluvím vůbec nehnout. Jo, jo. No, tak jako dobrý, docela. Jo, díky mojí neschopnosti tam vyskočit jsem se tam mě nepodíval ani nepodívám. Ale ty jsi ale Tjumča, počkej, tam fakt neskočíš. Kámo, hele. Vlastně. Ne, sakra. Super, no. Škoda, teď bych, tě hrozně zesměšnil. Ale, a jsem tu. Ty skáčeš až tady z toho seběhu. Ty jsi Tjumča. Yeah. Mě neříkej, tam neskočím. A pod... se tu znova. Je! Kámo, počkej, tam. Počkej, hele, hele, a znova. Ne! To bude tím, že jsem nemocnej. Mám 3 z 5, mám 3 z 5. Proto nemám. Mám 3 z 5. A já jeden z 25, jo. No, dobře, no. OK. Hele, tak dobydem tam něco, podíváme se někam tam. Můžu tady jo, dát světlo. Smívá, no. Můžu dát světlo tady. Nemůžu, dej mi světlo, ty jsi ho měl, ne? Jsi říkal. Světlo? Makver. Jo, počkej, byl nějaký bedně tam, počkej. Já se ho vemu a budu ti svítit. Aha, ok. Jo, ty nejsi tady, jo? No, podle toho, kde jsi? No jsem tady dole, jsem se běhnul dolů, že jo, z toho vršku. Já taky. Tak kde jsi? Kde jsi? No dole, úplně na zemi, u těch schodů. Já tě jenom nevidím, tady je nějaký bug. Počkej, kde jsi ty? No tady dole. Ale kde dole? Vyběhni nahoru na tu střechu, jak si nemohl vyskočit. To je fajn. Aha, ty jsi venku jako venku. No jako venku jako jsem venku. Vevnitř, no. Jako vevnitř. Jo. Počkej, kam jsi šel jakoby? No normálně, jak si nemohl vyskočit. Jaký vlk tady? Jde po tobě vlk. Po mně ne, já jsem o tom. No a jumpni, pojď. Jako zase? Jo. Tady vymlátíme jedny ty dveře. Dejme půl loďky. Fuck. Až sem skočí, tak ho zastřelím, ale neříkejte mu to. Ty? Hej kámo, tak ale ne, já jsem si o to vymyslel, že jsi lepší teda hráč. Tak pojď. Popravdě já taky teda, když takhle na to koukal. Ale koukej, hele, hele, hele já. Ne, sakra. No dobrý. No hele, jako vůbec nemůžeš mít žádný keci na mě. Tady máme kódy, to není možný. Ty jsi Tjumča. Řekni mi ty čísla, který tam mačká. Koukej. A jsem tu. XCY76. Musíš dát shift, ty vole. Běháš no nepovídej, jo. Běháš rychle. Já běžím skrčenej. Dělej. Já si musím poddat, že bych podnou Ježíš, chvíli, dělej, nebo to budu muset střihnout. Jež. Kámo, koukej. Počkej. Počkej, jdeš sem na kraj, koukej, sleduj mě.
No. A jenom uděláš dva kroky, hned skáčeš. A vidíš, a seš tam. Jo, dobrý, dobrý. Ne, koukej, ale mně to vyjde. Ani ne, hned úplně až ze zhora, v podstatě se odrážíš. Ty jsi Hexor. Dělej, pojď teď. Počkej. Takže děti a dámy a pánové, tamhle velký ús, tamhle významný ús. Tady to nemá smysl sledovat. Jo, takže ta Kasiopea, kde na... Tamhle je měsíc, tak. Tamhle vidíme nějaký ty měsíční měsíčňata. Pedro astronom, jo. Počkej, jak to bylo, jak to říkal Ráš v té teorii velkého třesku? Jako já vím, co myslíš, ale nebo... ty hustý balící hlášky, jak říkal na Penny, ne? Jo, no. Hej, kámo, tak já to ale střihnu, dělej, máš poslední dva pokusy a pak to fine, stříhám. Fajn. Pojď. Hele, ale teď ještě budu mít za debila, to je dobrý, no, to je dobrý, já to možná nechám zrychleně, jak budeš skákat. Tak dobrý. No. Jo! Krásně! No. Wow, já už jsem myslel, že přečkáme celou noc tady. Wow, tak pojď tady díky dolů. Bože, díky. Sodobní trauma do konce života. No to jo, kámo, hlavně ty lidi, co na to koukali. Já možná to bylo tak, možná to bylo až tak extrémní, že to ani nebude tajemlec, že to rovnou střihnu teda. A tady ty dveře bych prosil možná vybourat. A teď se potřebuji podívat, aby jsme věděli, kterou stěnu nebo co vybouráme. Kam půjdeme, jako. Tak můžu svítit, jako jestli chceš. No ne, tak já nevím, tak se mrkni ty. No, případně, když se někam abych skočil, tak taky není problém. No tak se, jo, no to je pravda. Prostě vyběhni ještě ven, pokáce jedno dřevo. A... Jo, jo, jo. Čekej, tak co, no, tady to nevím. Tady jsou nějaký schody. Jsou schody, no, to vidím. Tady bych asi to neto. A druhá strana. Mm. Čekej, já koukám tady za ty dveře. Tak se to projdi to, jako. To je blbý, viď? Jako já nevidím. Možná tohle zadní, tady vidím aspoň jednu bednu a workbench, ale... Není to to, jak jsme tady byli už? Já nevím. No jo, vybouráme ji. Počkej, není tady tato? No tak jo, tak to vybouráme. Tak tam plácni tu, plácni tam C4. OK. Tak teď prd vidíte, to se nedá nic dělat. Já tam budu dát ty granáty. Jo, jo. Kam je mám, jak je mám pokládat? Mám dvojku. No, normálně přijdeš k té stěně. Skrčím se a položím. Tady ta, víte? Normálně dej na zem, jakoby. Tady ta, jo, je to. Ne. Která? Tohle. Určitě. Jo, tam jsem dal C4, ne, tak asi. Stop pro, jo? Jo. Jakože se Evgenium z pátý menu. Ty vole. Zdrej. No jo, já zdrhám. Au! Jo, to byl dlouhá noc. Dlouhá noc, tadadá. Ty vole. Pomoc! Kámo, já tady chcípnu. Dobře. Já jdu jenom sem, to nemá smysl utíkat dál. Prostě jsem smířený s tím, já bych si mohl sundat ty hadry, jako... Abych je jako úplně neodzdělal. Či tady mám ten granát, tak, takhle. To ti uděláš sebe. Ale už to mám netazeť, nebo něco dělá něco. Jo, to ono bez mavla už po více čtyřce, myslím, že tam ty granáty dáš nějak divně. Ale... Ne... No. Jak je mám dávat, jako k té stěně, ne? Jakoby no mé, takhle k tomu přijdeš, no. Podíváš se na zem, no. A jakoby natočíš jakoby směrem k té stěně a úplně položíš na zem. A jo. Zhruba do středu stěny, ideálně. Ale. No. Já doufám, že to dělám dobře. Jak teď jsem ho dal dobře, teď jsem ho dal dobře, teď jsem ho dal... Já jsem umřel. Ale probudal si stěnu, ale to je dobrá zpráva. Ne. To se obětoval pro tým. Aleluja, ne. No tak jo, tak i tak může dopadnout náš let's play z Rastu. Hele, a já budu určitě někde úplně v loji prčitě tmavý. Já přesně někde jsem u velkého hangáru. Nebo já si o tom struku dobře postarám. Tak počkej, co tady je? Je tady něco? Mám C4. Fakt? Jo. Kde jsi našel? Tady v bedínce. Fakt? Jo, fakt, bez srandy. To je halus, to jsem našel jednu v životě zatím.
C4 Berince jsem našel, tak to čumím taky, jako puk. Jako puk. Tak mrknu se ještě sem. Jo, ta bedna za to stálo. Jo, není tam nic, viď. Přesně tak. No jasný, no jasný. Jaj, tak hele, mám 4 pilulky, tady nějaký v oblečení, nějaký lékárničky C4, jako jsem v pohodě docela. Jestli mě někdo nezastřelí tady. Jako k tobě trefím teda, to můžu říct, jo. Aspoň mi pozbírej ty věci, to je dobrý. Já to nepoberu všechno, jakože já poberu, co jsem mohl. Aha. Tak vem jenom to důležitý. No vlastně nevím, to nejdůležitější jsem tě vzal, no. Hele, mám pistoli a náboje. A ještě P250. Jo, to mi došlo, když jsi řekl, že máš pistoli. No ne, tak dobře, mohl jsem jít 9 mm. No jasně. Hele, neděj si ze mě jako zbytečně velkou srandu, já nevím, kdo tady 100 000krát obsal. Obsal. Oh, pomoc medvě, teď jsem si, ježíš, já jsem se lek, pane bože. Ty vole, já jsem se strašně lek, já jsem očekal úplně jinde toho medvěda, teď jsem se tak strašně lek, že jsem se už takhle dlouho nelek, teda v Let's Play. Nejlepší, když jsou zabugovaný v té zemi a pak se objeví před tebou. Jo, no to miluju. Jak jo, no. To prostě miluju, když se tohle to stane. Tak, a kudy tudy do Betléma teďko? No, já si myslím, že tady, hele, tady je nějaký vysoký barák. Totálně brutálně vysoký barák. Můžu o co vyskočit pryč a potom mám radši zůstat. Já nechci ven, pokud to nebude nezbytně nutný. No, můžeš vyskočit pryč, asi já se tam nějak dostanu, doufám. Tohle byl můj životní smysl. Počkej, anebo když tak už jsi venku. Pozdě, jo. Tak tam skoč prostě zpátky. Jo, no, to si přes. A vem tam prosím ti jedny pilulky, já mám hroznou chuť se zdrogovat, víš. Jo. Já si myslím, že běžím dobře teda, jo. Ale jako neslibuju vám to, ale myslím si, že vím, kudy běžím. Ale jako myslím si, že mě taky dost dobře znáte na to, aby se to mohlo úplně to totálně kompletně podělat, když to řeknu úplně slyšně. Ale hrozně mi to bavilo dneska, nevím vůbec, jak dlouho nahráme, přijde mi, že už nahráme dost dlouho. Já tam samozřejmě ještě zkusím doběhnout, já tě podle mě vidím. Já skáču, jestli vidíš nějaký šotok, který podpadá na zem, tak to víš, bude. Krásně jsem to našel, kámo. Jsem silnější než kdy dřív. Vracím se silnější s další C4-kou. Ještě mám nějaký ty granáty ještě. No, to jsou, no, můžeme ještě. No. Tak můžeme zkusit vybourat ještě jednu stěnu. Ale už je to v otlamu. A to je jedno, tak to zkusíme, co s tím. Stejně si nebudeme stavět příbytek a někde si tady zase lehnem a budeme doufat, jo, no. Že nás nikdo nenajde. Takže já tam teďkon vylezu za tebou, už jsem tady. Já to hodně skočím. Můžeš zatím začít bourat, no. A nebo počkej, ne, počkej, jo, ty tam s tím skočíš. Tak mi asi dej, hele, ty granáty, já tam skočím a nějakou vybourám, prostě. To je rychlejší, no. Ty už jsi tam? Ne, já už jsem si říkal. Nebudu ti kámo, na první dobrou, tak dělej, pojď. No to tě nepodám, ty granáty. Tentokrát už vás s tím nebudem trápit, dělej, pojď. No OK, takže to bychom se asi nedočkali, já si jdu zatím dolů pro svoje věci, jo, Mates, ty se zatím jo, v pohodě, času dost. Můžeš popisovat, co se právě děje zajímavýho třeba teď. Jo, tak já budu říkat, no tak skáču, padám, zpátky nahoru, skáču, padám. Hej, ty jsi mi úplně vybral všechno důležitý, vrať mi to. No nevrátím to, vrať mi, vrať mi to, dělej. Jsi pro to pojď. Počkej, a dítě, jo, počkej. Já ti to tam nedonesu, jako sorry, ale sekirku, to není mejslách. Krumpáček, tohle nábojíčičky. Tak, tady lékárničičky, nábojíčičky do pistoličičky, tak tady to, tohleto, tamhleto a tady to, tak 5, krásně. Tak, hele, gunpoudříčky vezmem, ne. 5 tady těch to nebudu brát, vezmu tohle, vezmu tady čokoládičky, 16 tady těch, 67 kamenů vezmu a 138 těch, zbytek asi nepotřebuju. Tak a kam co teda, tady toho bylo fakt hodně, říkáš, jo? Bylo tam někde, to spousta, no. Někde jinde nějaká bedna, viděl jsi, neviděl jsi? Hele, úplně na zemi, tam ve vnitř už vůbec nic není, takže tam nemusím skákat, já bych šel prostě pryč. No ne, tak jdem pryč, jako tady. Ne, jako na zemi jsem viděl nějaký... Jako tady nic není, jdem pryč, ok, ty prostě si neschopný sem skočit. Neschopný, já ti to ještě jednou předvedu, ještě naposledy to předvedu, jak prostě hraju raz profíci, jenom tak jakože... Abys prostě viděl, jak to funguje tady, jo. Jo. Že přece jenom s tebou to není žádná výhra, tak. Jo?
A vidíš to. jo, totální. To není možný, jsem se nesmířil, to budu trénovat solo. Ne, sakra, ne, teď už jsem to neměl skákat, pojď. Mám to. No, mám tak grip, super. Tak mám grip, sleduj znova. Čum. Tak dělej. Keca, ale. Počkej, ještě jednou. Dělej, pojď. Jdem to tady dobít. Jsem tu. No, dobře ty, tak jsem na to přišel, ale to se ne, stejně to neplatí. Ty ještě tu pistoli střem do hlavy. Stejně to neplatí. Tak tady byla nějaká bedna někde? Nebo kde? Tady nevím. Někde dál, tuším, byla určitě. Akorát nevím, kde. Tady ne. Ale jo, len. Kde? No tak. Jo, leda prd. Tak ho sežerem. Počkej, já radši vždycky zabiju a pak nechám ležet, ne? Jo, to je pravda, no. To je fakt, to vlastně je dobrý. To je dobrý plán. Teď jsem se nomál, že tady něco jde. A tak tady co... je bedna, tuším. Hele... To vypadá. Ale a co tady vlíst dovnitř, tudy? Tam nic nemám, jsem sloupu. Tak kam mám položit C4? No, chtěl by to foundation. Proč? Tady vidím bednu a tady prostě foundation, aby to bylo na rovině s tím zdí. Na který to mám položit? Tady na ten, jo? Teďkon. Čekaj, já nevím, podívej si, kde je ta bedna, nevím, který to je. Tak si podívej, já tam nevidím, já jsem slepý, jak patrono. No to mi povídej. To... Hele, když to dáš k tomuhle, no. Tady na ten, tak to bude OK. OK, tak tady na ten, jo? Jo. Určitě, jo? Ne. Jsi si jistý, jo? Ne. Ale jde to tam. OK, tak jo, dám to sem. A proč to nedobijeme teda tady zevnitř, ať nemusíme dělat foundation? No nebo to taky můžeme, no. No, to je vlastně docela dobrý nápad, viď, Matouši, tak. Hele, umřeš, uhni. Já nikdy neumřu. A dej mi moje zbraně. Počkej, jo. Dej mi moje zbraně. Ten bordel tady místo. Tak, výborně. To musí stačit do začátku. To by mi mohlo i stačit chvilku, no. Počkej, tady máš ještě boty a to. Jo, to jsou moje vymazlený tady. Chceš to položit, nebo? Ne, jdi, radši to pokládej už ty. Já jdu zase střílet do zvířat, jo? No, bež. Nezvěk granáty, aby to bylo zářivnější, ty zvířata. Netrefil jsem ho. Což je to brkovnici jenom. Netrefil jsem ho. Čus. Dělej! Ty vole, on do mě kousnul ten hajz. Hele, helma. Dobrý, tak to stálo za to. A co je tady nějaký zničený fondu? Ježiši Mara, ty jsem se lek... Ježiši, já už jsem se lek, že tam mě běží prase. Zítí se na nás. Co se to tady děje? Teď to brdne. Jo, poslední granát. Tak, o, ale dobrý. O, dobrý, bingo docela. To jo, bingo, v těch bednách není nic. Super, ne, jsme tady. Tak fajn, tak dneska to byl fakt úspěšný lov tady. Tady jo, no, nic není. To vyšlo. Tak jako ale prozkoumali jsme to tady dobře, víme, že tady není nic, co by nás mohlo ohrozit tady v tom baráku. Každopádně nakonec jsme... Ježišmarja, ty prase je to tlustý, ale fakt už mi štveš, jako. Tak. Ale nakonec to bylo docela fajn, docela mě to bavilo dneska, tyjo, musím říct. A věřím tomu, že to bavilo i diváky. Jo, bylo to dobrý. OK, takže jo, my vám děkujeme moc za zhlédnutí, doufáme, že se vám dnešní let's play líbil, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budeme za to opravdu moc rádi, mrkněte tady na Matesovo kanál, youtube.com/MatesHraje, jeho odkaz bude velký. No. Odkaz na jeho kanál tam do popisku videa. A moudro na závěru říkat asi nebudem, on to prostě nedává, on prostě není moudrej, on je blbý jako Tágo, jestli jste viděli sourozenecky, tak já jsem blbý jako Tágo, ale já aspoň umím skákat. Takže jo, mějte se fajn a budem se těšit někdy příště, ahoj. Čau.